Máme tu Velký pátek a to znamená zahájení velikonočních svátků, což jsou nejvýznamnější křesťanské svátky v roce. A dovolte mi vám tuto cestu popřát krásné Velikonoce, bohatou nadílku. A nezapomeňte, tento rok je přestupný, to znamená, že dívky šupou chlapce. Akorát nevím, jestli máme vůbec možnost uschnout. Dodržme prosím tradice a chlapci, vyšupejte si ty svoje holky, ať vám neuschnou. Užijte si velikonoční svátky.